Já to do... Je, kurva. Ty děvko. Takže ty, takhle na mě... Budeš nabíhat, jo? A? Ne! Moje... Kamo, on se buguje na zemi, ten kokot. A dost, děvko, pěba na kunvo. Ok, počkej, já se potřebuji vyrovnat. Ne, já jsem spustil ten meč! Pust to! Pojď sem, ty kurvo. Mrdám, je z nehraj to, když jsem se sklouznul z vyjebaný skály. Počkej, full focus, full focus. Ok, ještě jednou. Restart, restart, jak se... Nepřidávaj plynu prostřed zatáčky. Jeď, kamo, ty hovno vyjebar! Ty piča, na. Fuck you. Love you too. Žena? Ano, klik. Aha, to bylo 30, že to bylo 130, aha. Dzigač fn, kámo, jedno! To mrdám do píči! Žiž, kámo. Ty pičo, ne, dělat si do kundy. Ne, už tu broku neberu, ne, jsem retard. Že jsem ji vůbec zbral, kámo. Že jsem si vůbec vzal tu broku, když ten týpek stojí přede mnou, já jsem nula. Já o ní mluví. Stop camping, man. Go. Oh.
Počkej, a vidíte mé ruce? Vidíte mé ruce? Jo. No, tak to je přesně ten důvod, jak jsem říkal. Kamo, kdo zvá? Píču! Sorry, jestli to bylo nahlas. Kamo, co dělám? Já jsem na druhém monitoru. Kamo, může to přestat na... Spadám mi do koše. Nice. Levituju mezi kládama. Use pistol, boy, fucking retard! Are you smoking crack? Okay, fucking noob. You're an idiot if you think I'm hacking. Who thinks you are hacking? You are fucking retarded, you are not hacking! Okay, I'm lucky. Might just ask. Čede, já brzdím! Tebe. Já si je tady vezmu a... On je glitched! On je glitched! Kamo, on se buguje na zemi, ten kokot. A dosti, děvko, pěma na kunvo. Okej, okay, počkej, se potřebuji vyrovnat. Ne, já jsem spustil ten meč! Pusto! Pojď sem. Ty kurvo.